asi. Teda jestli jo. Můžem? Tak zatím. Tak ještě jednou. Ještě jednou. Bacha, tady byl vyházený ten pojedem. Brajgo. Hodně, ale hodně. Hodně brajgo. Tak pak je ne naposled, to vidíš. Pak tě zvednu. Pak se kopne ze spoda, co jsme provedli. Jak se ho ublížili. Thank you.
Běžte prosím vás za značky. Díky. Spousta ovládacích prvků, ty je tady. Nestíhám. Tak, tak dá se to dobře. Co? Dá se to dobře. Čím dál míň, je to dobrý. Ne, ještě ne, a už nám je ani nedaj. Dneska už prý ne. Tak teď už to vydrží, ne, ty gumy snad. Já myslím, no teďka že... už vyzdali pěkně. Už se vouzejvaj. Mějte se. Střed s traktorem. To je. Něco trčí vzadu. Košínek. Hmm, to je, počkáme. Uh-huh. Nemontuju oni. Uh-huh. Je, hele, ono totiž brzdí jenom jedno kolo. Teď jsem si to všiml, jak se nahrbuje tam. No, tak proto ti ta ráčna asi nepomáhala, do špatných zatáček to brzdil. No, potřeba do pravý a ona ručka je nastavená do levý. Tak počkej, tohle vypnem. Máme nějakou prudkost a o ní je tohle. No tak to máme za sebou. Ešiš, tady mám bundu. Ty věci. No, se to nějakou toho přeskupilo tam. Všechno. Aha, a my ještě